Dobrý den. V tomto krátkém videonávodu bych vám chtěl představit ovládání hlasitosti na digitálním mixážním pultu Soundcraft UI24. Základním krokem je vypnout funkci Mute All. Pokud by funkce Mute All byla zapnutá a svítila červeně, tak hlavní výstup mixážního pultu je stlumený. Dalším krokem je ověření, že je vypnutá funkce Mute Groups. Této funkci se budu podrobně věnovat v jiném videu. V záložce Gain si nastavíme tažením potenciometru neboli šavle vstupní úroveň zesilovače jednotlivých vstupů. Důležité je, aby se vstupní signál nedostal do limitace, neboli přebuzení či klipování. To bychom poznali rozsvícením horní červené kontrolky. V hlavní záložce Mix si nastavíme tažením potenciometru jednotlivé hlasitosti. V našem případě si nastavíme hlasitost kytary. Pokud budeme chtít kytaru úplně stlumit, nemusíme stahovat potenciometr, ale pouze zapneme funkci mute. Master potenciometr slouží k nastavení výstupní hlasitosti mixážního pultu, konkrétně výstupu mix levá, mix pravá. Pokud se vám videonávod líbil, budu rád za like, sdílení a odběr tohoto kanálu. Pokud máte dotaz nebo připomínku k digitálnímu mixážnímu pultu, napište to dolů do komentářů. Děkuji vám za pozornost a uslyšíme se u dalšího videonávodu.